Kelpa Bioveta je veterinární nutriční doplněk pro psy a kočky, který je ochucený kvasnicemi, mátou a petrželí. Kelpa Bioveta odstraňuje zápach z tlamy, podporuje funkci štítné žlázy a imunitního systému, zlepšuje kvalitu kůže a srsti, má antioxidační účinky. Pomocí odměrky, která je součástí balení, přidávejte Kelpu Bioveta svému psovi či kočce každý den do krmení v množství, které odpovídá váhové kategorii vašeho mazlíčka.